To neplatí, mě se to seklo a on do mě šel, když se to pak odseklo. Propsátor 3000 je spuštěn. Ty parchant, panečku. Ty FPSka skáčou ze 40 na nevím, jak se hýbu. Ty jsi na něj střílel a on střelil mě, to neplatí. Já jsem hodnej. Jak mohl trefit mě, ale? Nevím. To byla, jak jsem říká, zbloudilá střela, zbloudilá kulka. Ježi, tady tě, au. To nebylo vůbec rozumný. Zase jsi ho sežral ty. Já? Protože mě zabil. Nebylo moc. Super. Akač? Akačko je moc skvělá zbraň. Za těch okolností, třeba za okolností, že to... Au. Že to umí. Což já třeba se akáčka neumím. Že máš moc velký rozptyl. Když se... What? No, to je jedno. No, ten byl ten nastřílený. Mám ho. Mám tři životy, tradá. Tak jo. Prostým. Mám sniperovka, nevím co s tím. Počkej na mě, ne? Ne. To je kompetitivní mod, soutěžní. Ale ty chceš ten achievement. Jsem za tím nožem. No. To bude ještě hodně času. Zase. Ne, já chci pak jít na Team Fortress. Já všechny vyžral ten z Brox, no. Teď mi ho zase sežral ty. Víš co? Ty seš ten zlej teďka. Teď mám pistolku. Teď mám nějakou pistolku. Ale už. Ale no tak, ne, proč jsem ho netrefil? Vůbec nic netuší, vůbec nic nečeká, ale jdu bod do zad. Tohle hustý. Chtěl sačím net, ne? Tentokrát ne. Hustý. Nůž, proč se nepožil nůž? Já nevím, nebyl čas. Tada. Jo, ne, Martin, tam šel rád na poba. OK. Říkám, že je zapít fr a ps. Tak jo. Teď mě ale neoprávně mě zabil. Co jsem mu udělal? LOL! Oh my god! Oh my fucking! Ty vole! Já tak rád hraju proti botům. Ale proti lidem to naprosto nechám. Počem. Vykoukni. Nemůžu tam skrývat na věky. Oh, další! Sakra. Ha! Au, já umřu. Nechci to. Tak. Hej, já jsem teď zabil svýho asi několikrát. To je jedno. LOL! Jak to děl... To je jenom štěstí. Já to neumím hrát. Já jsem tě teď dohnal docela. Koukám, no. Na to, že jsi tady právě takovou dobu nebyl. Tak takovou, jako, že se rychle vyšmihnul. Pěkné. Od té doby, co dávkuju, tak mi to ne. No. To je základ úspěchu. Ježi, tady moc, always. Ne, proč se vím, pozor, jestli přežiju. Tak to, a tady jsem dostal podporu od někoho, nějakého bota. Můžu ošklivit, panáček. Headshot, nope. Ale, prostě mě zabil, no. Tak to je tady nahoře pořád. On 17. 17, jsem dohnal docela dost. Tam nemůžu projít, tam mě zabili. Musím to zkusit někudy jinudy. Ale, čau! Oh, ne, toho jsem střílel já, ne, proč? Ty jsi zlej. Jsi měl P2000. Tak ale teďka chceš achievement. Protože zase pokračuju s frapsováním. Je to hřivecko, no. Tady jen je, dobrý den, rapuju, aha. Jsem
rebel. Další. Mám nůž! Koukej! Já ho fakt zabil. Je to náš, pardon, tam ještě nebyl ty, byl statek. A, promiň. A, však chybačí kolo. Fuu, hustý. To bylo fakt zachrývací. Nic bylo deset života. Okay. Čap. Já vždycky chodím horem, proč jdu teďka dolem, já nevím. Je tady někdo? Ne, opravdu ne. Tam. Ti se zabil. Ano. Tak už to ty dáš. Zase mě. Ale zase mě, víš. Jakože, jo, víš, já ukradl. Steel killer. Tak. Proč si převím, že ta zbraň má tolik nábojů? Já jsem tam vlídnul. Au, teď jsem to dostal hustě. Jako je headshot. Tak jo. Tady se střílí, tak tam, tam přejdu, tam ještě mrtvo. Tam někdo bydlí. Může. Fu. První brok snad je na huby. Ting. To neplatí, ten byl blbě schovaný. Jo, já není. Ty jsi měl? Ne, to nebyl ty. To jsem těžko byl. Už to tak vypadalo. Jsou už mědi. Aha! Jsou už mědi, my jsou na spawnu. U nás? Jo, jsem třikrát zabili. Já vím, že prokonce není válku, ale prostě chtíl. Tak tohle bylo ale trafný. Hodně, ode mě. Bon Henry, to je taky kokos. Tohle moh, já jsem ho mohl krásně zaříznout, ale... Lol, jak to je samozřejmě to bude poníšet takovou putálku? Fu. To neplatí, ale teď už vážně, jako vždycky. Ne, mě došlábe, prosím, nekoukej tam. To bylo hustý, to bylo pěkný. Tak, tohle zbraň má moc velký rozpil, z toho se nedá stěhat za běhu. Tady určitě někdo zakloukne. Však dej cákáčky. Tohle je taky hajzro. Já bych to nemohl natáčet. No. Yes. Já jen bez antiky na ten. No tak. Celý zásobník ani koho netrefil. No možná jsem se trefil, ale nezabil jsem. Aspoň teď, až teď. Ah, teď jsem bohužel. Hele, seš lepší než já, koukám. No konečně. Ten hustý. Jediná rána. A byl to ten musel mít málo, že? Já mám sniper v kolene, kde? Mám taky už sen a jeber. Jste spodá. To bylo hodně hustý. Headshot, to nebude snadu. Tam jsou lidi. Sezadu, zrádce Henry. Mím 7 života, ještě jsem 3 zabil. To bylo pěkný. Dobrý, a mám něco. Ah, teď někdo vyběhne, nevyběhne. Ale, a jedno. Nuž, on je brokovnici. Já jsem ten už nestihl vytáhnout. To neplatí, já budu hrát něco jiného. Ještě vydrž, chvilinku, bude za poličku. No prý, jsi lepší a od té doby mě to nejde. Dobře, tak jsi horší a od té doby ti to zase půjde. To si nemyslím. No tak au! Co to je za pistol? To bylo pěkný. Ale. Dobře, teď už mi to oficiálně nejde. Jo, teď už mi to oficiálně nejde. Teď jsou nějaký, nevím co. To tady, já, tam kadil, já jsem ho zabil. Hele, ty švíjo, hustý. Tak jo, takže já se tady proto tady loučím. Omlám se za to, že jsem se ani neuvítal, ale to nevadí, takže ahoj. Čau.